Proč neřeším přestupy spekulace? To je otázka, kterou dostávám prakticky na každém streamu. Lidi se mě ptají, kam kdo půjde, kdo se kam vrátí a kdo by kam měl přestoupit a kdo kam přestoupí a kdo kam nepřestoupí a další podobné otázky, které se týkají přestupů, ale já na to vždycky odpovídám, hele brácho, pokud bude hráč oficiálně v tom týmu, rád udělám video, že někdo někam přestoupil, proč ne, pokud to bude oficiálně, tak vysvětlím, jak ten hráč může danému týmu pomoct, ale nebudu spekulovat, jako to dělají bulvární novináři, který z ničeho jiného nežijou. A nejsem blázen, nebo možná trochu jo, ale moc dobře vím, že kdybych dělal podobný videa, tak by měl bych větší sledovanost. Tam tohle není otázka, tohle je prostě fakt, protože drtivou většinu lidí zajímají tyhle spekulace. Zajímají ten bulvár a řeší vlastně věci, které by se mohly stát a pak vymýšlí se s tou, jak by mohla vypadat, i když ve skutečnosti je to úplně nereálný, protože podívejte se na fanpage vašeho oblíbeného klubu a je úplně jedno, komu fandíte. Je to každá jedna stránka na Facebooku. Pokud nějaká stránka nezdílí přestupy spekulace, tak si ji osobně omluvím. Ale zatím jsem našel na Facebooku jednu jedinou stránku, která by nežila přestupovýma spekulacema. Nebo minimálně je tam aspoň trochu nedávala, ale drtivá většina stránek jima doslova žije. To znamená, že za týden je 10 příspěvků o jednom hráči, že někam přestupuje. A další týden je, tak nic, ten hráč podepsal smlouvu. A jaký má tohle smysl? Kromě toho, že samozřejmě majitelé stránek si naženou sledovanost, protože lidi to zajímá, ale jaký smysl to má ze strany vás, ze strany fanoušků, sledovat tyhle věci? Asi moc nic, asi moc žádnej. Nedávno se viděl rozhovor s Markem Hamšíkem a on říkal, že potřebuje víc než jenom tučný šek a trofeje. Potřebuje cítit i něco na duši. A já tady nechci hodnotit, jestli bylo rozhodnutí Hamšíka přestoupit nebo zůstat správný nebo špatný. To nechám na něm, respektive bylo by to na další povídání. Ale vidím tady přirovnání s tím, co dělám já, nebo jak to dělám já, protože taky, jak jsem říkal už na začátku, mohl bych řešit přestupují spekulace, byly by větší čísla, větší sledovanost, ale ono to není všechno. Samozřejmě čísla a sledovanost jsou pro mě extrémně důležitý, protože reflektuje to, co já vlastně dělám, jak moc to lidi zajímá a asi nejjednodušší faktor je, že se budu řídit tím, kolik lidí to sleduje a jestli lidi přibývají. Ale nechci to dostat do té fáze, že to bude jenom o těch číslech a že se to bude tlačit jenom a jenom a jenom na sledovanost. To by šlo přes spekulace. Jasně, že by to šlo. Ale fakt to není jenom o tom, že tam budou ty čísla, ale chci zatím mít i nějakou hodnotu a ukázat, že jde to jinak. Protože ať už se podíváte na jakýkoliv deník, sportovní nebo dejme tomu fotbalovej, web, deník, časopis, cokoliv, tak všichni žijou z toho, že bombí jednu spekulaci za druhou. A s tímhle oni žijou. Ale já s tím žít nechci. Já chci ukázat, že jde to jinou stranou a možná je to trochu extrém, možná jsem zase tvrdohlavej a chci to jít hlavou proti zdi, ale třeba tu zdi rozboříme a třeba otevřeme nějakým lidem oči. Možná jo, možná ne, minimálně z toho, ale budeme mít dobrý pocit. A není to jenom o mě, ale stejným směrem se snažím vyjít i ostatní kluky z časopisu. Takže ani v časopisu, ani na facebookových stránkách, ani na streamech kluků z časopisu nenajdete žádný přestupový spekulace. Tímhle videem jsem chtěl vyjádřit svůj osobní názor na přestupový spekulace a celkově bulvár. A zároveň uzavřít téma spekulací. Doufám, že na streamech už bude méně otázek na spekulace a je mi jasný, že nějaký lidi budou pořád psát, protože budou chodit noví lidi, ale snad jich bude míň a míň a uvidíme. Třeba se to jednou otočí, anebo třeba taky ne. Nemám tu sílu, nebo ani nemám možná chuť nějak měnit všechny okolo, ale vím, že když změním sám sebe, tak si z toho možná někdo vezme příklad a bude vést stejnou cestu. A už mi píšou lidi, kteří
řekli, že jim taky začínají vadit přestupují spekulace na jejich oblíbených stránkách. A nebojte se, já jsem nebyl jiný. Dřív jsem taky pořád sledoval, kdo kam půjde a taky jsem to hltal, ale postupně jsem přešel na druhou stranu a uvidíme, třeba postupně přejde na druhou stranu víc lidí, nebo třeba taky ne. Každopádně to už je jenom a jenom na vás. Tímhle jsem chtěl jenom vyjádřit můj názor, takže ode mě ani z mých jakýchkoliv projektů se určitě přestupových spekulací nedočkáte, takže jakýkoliv otázky jsou na to fakt zbytečný. Díky a vidíme se u dalšího videa. Čus!